Letošní degustace svatomartinských a mladých vín v hradu Litoměřice přinesla tradičně 11. listopadu nevšední zážitek. S ohledem na mimořádně kvalitní úrodu se zde totiž prezentoval rekordní počet vinařství, 3 moravská a hned 8 českých. Letos již popáté se setkáváme u příležitosti žehnání svatomartinským vínům na zdejším hradě. Podařilo se díky příznivému roku udělat dobrá česká vína, máme zastoupení i Moravy, takže jsme velmi spokojeni. Vinařství Mikulenkovi z Velkých Žernosek přivezlo muškát moravský, neboli Mopr, v tomhle regionu spíše známý, mladé víno a Zweigeltreber Berose, takže bude k ochutnání ze dvou vzorků a těšíme se na ty ostatní taky samozřejmě. Degustaci vín předcházelo v den svatého Martina již tradiční žehnání litoměřického biskupa monsignora Jana Baxanta. Dnes ráno jsem v internetu četl, že letošní vína jsou vína století, a to díky letošnímu počasí. Tak jsem měl z toho radost a teď mám radost z toho, že to budu moci ochutnat, jestli skutečně jsou to letošní vína mimořádně dobrá a vynikající. No a když to bude pravda, tak ještě raději a ještě budu šťastnější, když potom požehnám ta vína a požehnám všem těm, kteří se podílejí na tom, všem těm vinařům, kteří se podílejí na tom, aby ta vína se mohla dostat až k nám na ten stůl. Svatomartinské oslavy probíhaly v Litoměřickém hradu od 15 do 20 hodin v degustační místnosti hradu a v hradní vinárně. Ta nabídla kromě specialit charakteristických pro tento den, jako je svatomartinská husa s knedlíkem a zelím, i grilované pochoutky připravované před vinárnou. K ochutnání byly také paštiky a sýry.